Dobrý. Stěhování? No, to jsem si objednala, ale... Takže jdeme ze třetího, že jo? Jo, ale je toho fakt hodně, jako. Pojď, já tady mám kluky. Zvládnete to? Jo, jo. Rafane. Dobrej. Dobrý den. Ču. Dobrý den. Takže trojka, jo? Jo. Dobrej. Kluci, výtah je napravo, jo? No. No, tak prosím. The bees of my life. Zdravím. Dobrej. Stěhování. No, jsme tady. Tak jo, ten barák. Ten velký, tam v tom baráku. Jo, dobrý, já zavolám chlapi, jo. Rafane! Dobrej. Dolů už, jo? Přes garážem. Dobrej. Pojď. No problems to bother me. Simple peace, the peace of my life. Dobrý den. Rafan, stěhování. Super. Dobrý. Jen, dobrý den. Tak odkud kam pojedete? No, tady z baráku a povezeme to na to sídliště. Máte to někde dole, na sídla. Takže to jenom otevřete, já jdu pro kluky a vlítem na to. Jo. Rychlovka. Okay. Yeah. Já vám, paní, já vám musím říct, tady vidíte kameramana, my jsme si z vás tak trošku vystřelili, asi vám došlo rovnou, že já nejsem stěhovák a že tady kluci taky nejsou stěhováci. Jsou to český paralympionici, jsou to nabušený sportovci a jste se stali tak trošku obětí našeho vtipu, ale... A vy jste řekli, že jsme teda úplný jako hovada, tak my vám s tím pomůžeme. Vyvezeme celý štáb a odstěhujeme vám, co potřebujeme, protože nebudete volat žádný stěhováky, že jo, takže... Tak okej, no. Těší nás.